Čau, to tady máme takové dalšího videa, tentokrát je to opět z VTS a je to vlastně takový restrict tuning. Já jsem v klanu, který se jmenuje Rage Streets, neboli si tak Airstreet. A vlastně každou sobotu od 21.00 do 21.30 je vlastně takový tuning. Pravidelný od Airstreet a vlastně hraje se o 2 miliony a vlastně tady máme takové objekty vlastně a zónu na mapě. Čemu to zóna je to, aby třeba nešel nějaký idiot a také nezazbraně na časově. No a taky v zóně můžete dát, když se podíváte na brnění, tak vlastně můžete vidět, že to musí mít dál na stopky. Kdo to jmenuje? Tady to není špatně rozhoupat. Tak neříkám. OK. No jen teda. Jen teda tohle je tuning, je každou sobotu. Takže to jsou hráči na tom disku. Zde. Můžete to pozdravit do videa. Munda hájí YouTube. Tady jste mi budu mít tady město. Ale je to vždycky těžký vybrat docela, jako obzvlášť tady na VTS se je těžký vybrat prostě výherce, protože vyberete jednoho, jo, a vyberete ještě dalšího a potom zbytek VTS se je, že jste nejhorší to nej, že já se vyhrávám, no, to je pak placený a takový. Ale prostě hold, nezapětí to se vše. Tady je komplex, můj vědý kamarád. Panuju sérii eventů do budoucna, ale ještě musím to vydat pár videí, ještě máme pravidlo na kameře. Potom plánuju pár videí ještě na pečení z Vitoleska, že jo? A tak dále, a tak dále. No, mám docela dost připraveno to a jinak ještě jsem vydal dovolenou, jo, Edi. A nyní plánuju jet do Bulharska. Takže se máte opět na co těšit, lidičko. Tady má někdo futuny green, no není futuny. Já mám futuny green boot. No a jinak musíme čekat do 21.30, což vidíte tady čas. Tohle ještě jednou nabůdáš do nějakého auta, nahlásím ti, že budáš do auta. Co jsem to prostě zapravám?
Ne to potřebuji, ale... Komplex, proč jsem to viděl? Se vás. Do dneška ani nevím, kdo to je, ale slyšel jsem už. Hej. Tak je to jasný. Jdeš 40. SL. No. Jo. Komplexivní. Proč až čtvrtý je místo? Vždycky se začíná první, ne? Ha, já mu to lokal. Dobrá strana. Podívejte se na to, řekl, že to má loknutý. Pič a prank, bro. Ups, jo, tak se podíváme. Co tu máme za lidi? Co tu máme za lidi? Dneska se nejde to vysvět. Pak máme to komplexe za... Ty máme vyvážit? To čo bylo? What the fuck? Jsem to měl ale zamčený. Co to bylo? On nečítl prostě, že jo? On jasný čítl. To je jasný, jo, jasný čítl. Ne, má, tak to máš, no, skvěl. On to fakt poslal. Za minutu je vyhlášený. Hej, tak ten komplex, ale jako... Bez něj to nevyhlášíme. Dobře.
Tak. Čtvrtý místo budu muset vyhlásit, protože... Ten komplex. Bože, bože, jemu to spadne, ta hra. No nic, tak konec videa, takže pokud se vám video líbilo, tak zanechte like, sdílejte, komentujte a u dalšího videa zase čau.